dang it. Aw, dang it. Hmm. Hmm. Můj projekt je sestaven z kartonové krabice, která je oblepena barevnými papíry barvy černé a zelené. Na ní leží celkem 5 ledek, 3 lampy a 1 semafor. Po zmáčknutí tlačítka se zvedne závora a rozsvítí se zelené světlo. Ale David, já s tebou nebudu běhat, mě bolí noha. Toto parkoviště má několik rozdílů oproti tomu, jak jsem tady. Například má funkční závoru. Jdem domů.